Juliane, vstávej, musíš do školky, Juliane. Jo, mami, musí to být, musíš mě budit tak brzy. Teď jsem zrovna usnul a ty tady takhle křičíš, vstávat, vstávat, ještě 5 minut. Juliane, promiň teda, že tě budím, ale musíš vstávat, rychle, nachystej se do školky. Oh, takovej stres hned po ránu. A teď po tom žebříku mě všechno nějak bolí, vůbec jsem se nevyspal dobře. Juliane, dobrý ráno, už jsi zhůru? A proč jsi tak hrozně hlasitá? A vůbec, proč jsi u mě v pokoji? No, promiň, ale jak bych se dostala z mojho pokoje ven jinak? No, to je teda dobrá výmluva, ale no, ne, hlavně mě neotravuj. No, tak dneska nemáme housky? Žádný housky? A co mám teda teď jíst? No, můžeš si dát třeba cornflaky. Podívej, už jsem to nachystala. Hurá, cornflaky! Já je mám hrozně ráda. Cornflakes nebo mysli? No, něco takovýho. To musí člověk kousat, to je tvrdý. No, tak já si radši nedám nic. Nachystám se radši do školky. Ale Juliane, vždyť máš přece zuby, tak můžeš kousat. To snad není možný. A co je dneska s Juliánem? Ty přece nemáš falešní zuby, můžeš přece kousat, ty dědo. No, tak jsem prostě děda, a co jako? Je to prostě tvrdý, radši bych si dal nějakou kaši nebo tak. Starý děda, vypadám snad jako nějaký děda, ani nejsem tak starý. Julián Dvořák jako děda, no to by teda byla sranda. To by mi všichni pomáhali, jako se starým lidem pomáhá. No ale teď budu muset najít nějaké oblečení, ale mamka s taťkou jsou docela starý, ty budou mít určitě dětkovské oblečení. A tady, dědové mají vždycky kloboučky. Tak, moje oblečení vypadá už docela dobře a teď už musím jenom mluvit jako děda. No, mě tak bolí moje klouby. No, tak to taky vypadá dobře a teď jenom potřebuju fousy a dlouhý obočí. A ještě jedna věc mi chybí, ale samozřejmě to najdu v garáži. A tady mám pěknou špacírovací hůlku. Tak, Juliane, jak to vypadáš? Jak mám asi vypadat? Jsem starý děda a tak taky vypadám. Ty, Juliane, ty vypadáš teda srandovně. No, nemohl by mi někdo podat můj batoh? Já se nemůžu tak pořádně ohýbat. Dědo Juliane, já ti hned pomůžu. Počkej tady. Oh, Julián jako děda. No, co z toho bude? Tady, dědo Juliáne, tady máš tvůj ruksák. Díky moc krát, mladá dámo, vy se jmenujete Emma, ne? Vás znám z vyprávění, ale teď už musím do školky, teda do Staropince. Já jsem tak zapomnětlivý, no jsem přece jenom děda. A teď už tady budu muset jít. Juliáne? Nachystala jsem ti tady nějaký chleba. Na svačinu. Mohla by si mi to dát, prosím tě, do mého batohu. Vidíš, že držím svoji hůlku. Já ti to klidně odnesu, Juliane. Podívej, všechno jsem ti zapalila a odnesu to. No dobře, tak jestli to musí být. Jak to ještě bude dlouho trvat, než to přestane bavit? Počkejte, počkejte, já nemůžu tak rychle. Já si teda tenhle vtípek pořádně užívám. Juliane, já ti to tady položím. Dobré ráno, paní učitelko. Julian má dnes zase jeden ze svých momentů, dělá, že je starý děda. Ale vždyť už minule byl zamořskou panu, přece už není karneval. No, tak to za chvilku uvidíte. Pojď, Emo, už půjdeme domů. Naschledanou, Juliane. Oh, tohle cesta. Já už vůbec nemůžu. Byly to 2 kilometry nebo 20. Já prostě už nejsem mladý.
Juliane, jak to vypadáš? No to jsem tedy nečekala, ty jako starý děda. Kde jsi vzal tohle oblečení? To vám hned odpovím, ale nejdřív si tu musím trošku odpočinout a vydýchat se. Juliane, co se s tebou děje, jak to vypadáš? Mohl by mi někdo pomoct a podat mi sklenici vody? No, to máš, Juliane. Díky moc krát. No, tak ten život jako děda je opravdu skvělý, všichni mi poslouhujou. No, tak to bylo na ten jeden den už trošku moc. Raději se půjdu trošku natáhnout. Dopak si ty? Ty přece nepatří do školky. Mladý muži, mohl byste se trošku pošoupnout, chtěl bych se trošku natáhnout. No, proč ne? Mamka mě to naučila, že se starým lidem má pomáhat. Tak si sedněte. Díky moc krát. A já si tedy tady na chvilku nebo na zbytek nelehnu. Ale nějak mi ten děda připadá povědomý, že už bych ho někde viděl.